Květinové studio Bubeničková, které se vyskytuje v Helichově ulici, pracuje s květinami, prodáváme květiny řezané, hrnkové do interiéru, umíme vystavit různé akce, což se týkají banketů, recepcí, plesů, ale umíme i interiéry vyzdobit trvalými dekoracemi. Máme zákazníky, jako je třeba Senát, Ministerstvo kultury, Ministerstvo zahraničí, ale máme i běžné zákazníky, kteří si pravidelně nebo často chodí pro květiny. A jsme rádi za každého zákazníka, který je náročný, který přijde a chce od nás originální vazby a velice rádi mu můžeme vyhovět. Budeme rádi, když naši provozovnu navštívíte, abychom vám mohli tuto službu nabídnout.